I'd been forgotten, I'd yo. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, cotton eye Joe? But I'd been forgotten, I'd yo. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, cotton eye Joe? Tam, jo, anebo sem. A takhle pod krk. Ty jo, to je ona, hele. Vidíš, je to něco? Já ti to podržím. Perfekto. Pakáme, pak to musí dát se, no, my to pak nechneme. Hele, vedou to mají taky, takže šup, jedem, jedem. Váš, čahni, ale čahni. Hele, všechno to vášení. Já jo, má vlastní bobík, jo. No jasně, hele, tak pojď si pěkně zpátky. Ale tak pojď si na pěkně chlapé. Já mám šerify hrozně rád. To je fakt? No vyská co jinýho. Bys čeká, bol si tě, co je doma, tě to si jenom čaj. Ne, se vyská, dělej čukrou. A má nemají skleničky, jo. Já, když se skmenuje toho lesního barvičku.